Toto je Petr. Petr je velmi vážně nemocný. Ztratil smysl pro humor. A už po 2 roky se nezasmál. Dnes míří na večírek, který pořádá jeho kamarád Daniel. Tohle je Daniel. Petrův pravý opak. Daniel říká Petrovi vtip, který slyšel odpoledne v kavárně. Kurva, vole! Petr už je zase zdravý.